Hele, Sandro, přišli vaši. Ježiš, čo? Ahoj, mami. Ahoj, tatičko. Já jsem ráda. Ale já vás představím s holkama. Tak, Vlaďko, to jsou naši. Je, ale si máš to krásnýho tatíka. Že jo, vy. No, máma. Je, máte do hlasu. No, máma. Dobrý den, já jsem Linda. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No, Sandro, ty máš čeče, ten jiný tvar hlavu než vaši. To jsem si nikdy nevšimla. Já nevím, no tak jo. Je to vejvej, že? Tak je vždycky vejvej. Já jsem vždycky vejvej. Já jsem vždycky vejvej. Dejte si kafe, čau. Dejte si kafe, čau. Na fénou, jste moc sympatiční, na fénou. No vidíš. A je to, ale se znám rodiče, byl nářadí, nebo pane kterou nikdy.